Jan Bendik. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you find there's no need to cry. And if you feel there's no hurt or sorrow, there are ways to get there. If you care enough for the living, make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me, and be inside human embrace. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the dreaming will come still with full reality, joy the face. And the world we once believed will shine and getting grace. Then why do we keep changing? And this world is a fight so. Through its pain to see this what is heavenly. A bigger love fill the world, make a better place for you and for me, and be inside human embrace. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place for you and for me, and be inside human embrace. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. You and for me. You and for me. You and for me. Děkuji. Děkuji moc. Děkuji. Děkuji. A už se, nechci to. Děkuji. Laci, nechaj tam tie detičky kľudne. Děkuji. Tak děkuji. OK, Laci, nechajte tam tie detičky. Keď odíde Jano, je to jedno číslo, nech odídu spolu. No dobre, tak sa tam otajte. Tak, dobre. Dostal si dnes veľa macíkov. Áno. Vieš, komu ich máš rozdať? Keď spevák nevie čo, tak si zavolá deti na pomoc? Nie, je to veľmi milé. Takto ideme hodnotiť spev. Som rád, že ti dnes až tak nevyvalilo dekel, jak v iných pesničkách, ale táto pesnička ti to vlastne ani nedovolila, pretože... Nerozumeli ste? Vyvaliť dekel. Ja som rozumiem, co z pekiel. Ne, vyvaliť dekel. V New Yorku sú kanály a keď je tam pretlak pary zo spodu, tak ten dekel vyletí. To je dekel. Dekel. Jo, dekel. To je jedno, možno, že sú aj v Bratislave, neviem. Nechodím po ulici. Tak aj.
Budem veľmi krátky už len. Bolo to zatiaľ najlepšie spevácké vystúpenie z tých 4 ľudí. Frázoval si výborne. Malo to hlavu a petu, to, o čom si spieval. Ladil si. Trošku menej vibráta, to mi tam jediné vadilo, ale bol to fakt doteraz najlepšie spevácké vystúpenie. Skončil som. Ďakujem. Já tě chválit nebudu, protože jsme všichni slyšeli, jak si to dobře zaspíval, takže nemá cenu to nějak dál rozpitvávat. Když přišly ty děti, trošku jsem se leknul, ale dobře to dopadlo. A já si myslím, že člověk, který umí zaspívat Honzu Nedvěda se srdcem, umí zaspívat i Michaela Jacksona. A ty jsi to dokázal. Děkuji. Myslím si, že tá skupina sa potom ešte delí na tých, ktorí vedia zaspievať aj toho Nedvěda, aj Jacksona a potom na tých, ktorí naozaj vedia zaspievať Jacksona. Pretože si myslím, že je to strašne ťažké, ale málo kto sa k nemu priblíži. On je tak iný, tak originálny, tak nevšedný. A ty si to dneska zaspieval tak, že mi spadli trenky. Děkuju. Tak co se dá očekávat od Bendíka? Jako taková otázka, myslím si, že každý, kdo se dívá na Superstar už několik týdnů, tak ví, že ty prostě nesklameš, zaspíváš všecko s velikým citem, s velikou sílou. I dneska si nesklama, že tomu si byl charakterní u výslechu. Říkal, co, dítě, já jsem tu neřekl. A je pravda, to se mi na tobě hrozně líbilo. Zaspíval jsi to jako Michael Jackson junior. Tak běž do hvězd. Prosím tě, lítali ti se macíčci, plišáci, já jsem ti ještě jedno, ne, to jsem ti přinesl taky, já jsem ti ho přines. Tady máš ještě jedno takový větší vydání, prosím tě, posílají ti ho faninky zezadu. Když tak... Prosím tě, my potom ty plišáky budeme házet dětem, takže můžeš, jestli si ho chceš nechat, ideální je třeba, kdyby tě jako omrzel na hraní, můžeš si ho postavit na zahradu, před psí boudu. Borisko, líbí se ti tady s náma? Jo, tak tady ještě budem, jo? Borisko, prosím tě, my potřebujeme teďka už rychle přečíst, promiň, umíš číst? Ne. Ne. Tak já ti budu napovídat, říkej. Takže, říkej, posílejte hlasy. Počkej, jestli neumíš číst, tak to nevykoukáš. Posílejte hlasy. Na telefon. A teď to číslo přečteš, ne? Tohle 906. 13. Ve tvaru Star mezera 11. Ve tvaru. Ty jsi od nás, jo? Jsi mi nerozuměla. Star mezera 11. Thank you. A teď jsme konečně kompletní rodina. Rodiče vzali malýho na výlet a my teď podrobíme detektoru lži Bena.